U nového videa, tentokrát. Ináč, natáčam nové video natáčam nové video na tento reakčný kanál a idem natočiť reakciu na Anioli, takže poďme sa na to pozrieť. Volá sa to paranormálny jev urodiny na Slovensku, takže bude to na Slovensku. A pojďme na to. Tady máme další paranormální vyšetřování a nacházíme se na Slovensku, takže my si zase řekneme, proč vlastně si nás sem jedna rodina vzala, pozvala. Myslím si, že podle toho, co zatím víme, to bude zajímavý, ale víc nám řeknou Tatiana a Lidia. OK, Tatiana a Lidia, OK. Ja som sa vydala v roku 2003, mám 3 deti. My sme bývali najprv u svokrovcov, ale potom vlastne sme si prerobili starý rodinný dom a tam to kvázi všetko začalo. Mala som tam pocit, že tam niekto s nami je, aj keď tam proste nikoho som nevidela. Dali sa tam veci, počula som tam niekoho a ešte sa tam aj dejú tie veci. A to se vlastně s váma táhlo sem do tohohle bytu. No a potom vlastne už tu na tomto byte bývame 3 roky. Vlastne ešte na tom byte, vlastne, kde sme bývali, na to tam to vlastne však začalo. Cerka sa s niekým rozprávala a potom zase o nejakom takom dlhšom čase. Z ničoho nič, proste neviem, čo sa stalo, ona agresívna. To je jej v černom tričku, to je jej dcera alebo je mama, neviem. To je, čo má černý sveter, neviem, či to je jej dcera alebo je mama. A začala nadávať. Zavolala som najstaršieho syna Minka, hovorím, Minko, prosím ťa, poď mi pomôcť, lebo mama je agresívna. Ale ja som si z toho ako začala nám nadávať. Takže, hej, tá červenom tričku je dcera tej, čo má černý sveter. OK. Potom došiel tretí, začala zbiť všetkých troch, ale ja som jej držala jednu ruku, Maťko jej držal druhú ruku, syn je ležal na nohách, nás odkopla všetkých troch. Měla takovou sílu. Ona mala takú silu, ona mala zreničky rozšírené, cez celé oči tiež. Ona sa začala smiať do tváre. Nejaký chlap to bol, myslím si, že to je ten, čo je aj tu teraz. Já bych chtěla pozdravit veškerý duše, který se nachází v tomhle bytě a chtěla bych hned na začátek říct, že nepřicházíme sem, aby jsme vás odvedli, vyloženě chceme jenom zjistit, proč tady jste s touhle rodinou a to je úplně všechno, ale nechceme vám nějak ublížit, to očekáváme stejný od vás, nic negativního, nic ve zlém, my nemáme sílu na to, aby jsme vás nějakým způsobem odvedli pryč, takže neberte to jako nějaký útok nebo něco takového, pouze sem jdeme s váma komunikovat, aby jsme zjistili, kdo jste a proč jste s touhle rodinou. Moje jméno je Aneta, abych se představila na začátek. Moje jméno je Vanessa. Takže doufám, že se nám postupně představíte i vy. Mám různý přístroje, který vám budu vydávat. První můžu vám zapnout tenhle přístroj. Je to... Mňa by zaujímalo, že kde tie prístroje kupovajú. To čo je so mnou? Kde tie prístroje... Kde tie prístroje... Počkaj. Kde tie prístroje kupovajú no to je jedno, no. Aj. Přístroj na dotyk. Když k němu přijdete a takhle se ho dotknete, tak začne přesně tak, jak jste to asi teď udělali, začne vydávat zvuky. Můžete to znova udělat? Děkuju. My vám nechceme ublížiť, ale prosím, Chceme vedieť, kvôli čomu, dôvod, prečo ste cudzích ľudí, ktorí nepoznáte, ubližujete. Čo keď to nie sú cudzí ľudia? Čo keď to sú nejakí známi z rodiny, ktorí už nie sú naživé a proste ich strašia? Neviem. Najhoršie na to. Pokiaľ tu chcete byť, môžete byť s nami, ale v dobrom. Ale v dobrom. Tak ja by som nechcel ani dobrom, hej. Poviem na rovinu. Ale okej. A proste tiež sme sedeli, pozerali sme televíziu, neviem čo sa stalo, on proste prišiel, začal byť nervózny, ten najstarší syn, úplne agresívny, ona hovorí, že čo sa deje, ja hovorím, ja neviem, tak som sa opýtala Reku synáčik, že čo sa deje, daj mi pokoj, začal mi akože som zažala a
Čo znamená pí, ale ok. OK. Syn úplne červených tváří a úplně oči mal úplně červené. To nebyl můj syn. Já vám zapnu tenhle přístroj, tady vlastně budete moct vybírat slova, takže pokud nám něco budete chtít říct, bude to... Mňa by zaujímalo, ako sa volá tá aplikácia, ktorú majú na ten telefon stiahnutú, ale OK. Vás jednodušší, než přes třeba tyhle ty přístroje. Vyberte tam jakýkoliv slovo, třeba byste se nám chtěli představit vaše jméno, jestli tam najdete. Budeme za to rádi. Už jste vlastně zkusili tenhle přístroj, můžete ještě jednou do něj vložit energii a dotknout se ho, prosím. Předtím se to uděje poměrně rychle, takže myslím si, že to dokážete i teď. Nebo jestli se soustředíte teď na ten přístroj, náleží na vás. Čo to bolo? O môj Bože. Co vám bude vyhovovat samozřejmě. Máme přístrojů několik, takže určitě si vyberete, který vám bude vyhovovat nejvíc. Se třeba můžeme začít vaším jménem, byli bychom rádi, nebo jestli jste žena nebo muž. Takový základní otázky by nám teď středověký. Že by to bylo... Hovorila som ti to. A co? Nepochádzajú z tohoto storočia, ale 17. a 18. storočie. Vlastně kde je ten dom? Pocházíte z jiného století než z tohohle? To je divné, to je mega divné. Ale OK, uvidíme, čo sa stane ďalej. Jste třeba se 17. století. 17. a 18. storočie, tak je. Pokud ano, můžete se dotknout tohohle přístroje. A můžu zkusit teda. Tohle je MF, to znamená, že to zaznamenává elektromagnetický glorie. Elektromagnetický pole, to znamená, když je okolo toho nějak... Oni povedali, Anioli povedala, že nech využijú ten prístroj na to, že ako sa volajú, nie? A teraz povedala, že Gloria. OK. A duše, většinou se to rozsvítí. Můžete se třeba klidně dotknout i tady tohohle přístroje, já vám ho tady položím. Jmenujete se Glorie, můžete zase třeba dotknout tady tohohle přístroje tímhle způsobem, vložit do toho svoji energii, pokud ano, cokoliv, nebo... Čo to bolo? Počuli ste? O môj Bože. Je tady tohle, co vám je líp, tak určitě udělejte. Chcete komunikovat so mnou? Jezero. Môžem sa spýtať, boli sme sa kúpať raz v Ružinove. Nechytili ste ma v jazere za nohu a neťahli ste ma do vody? Tak áno, môžete rozvietiť niektorý ich prístroj? Či může někdo další? Asi další. Máme ještě tady tenhle přístroj. Ľudia, to je mega creepy. O môj Bože, OK. Kdybyste před něj chtěli přijít, vydává takovou hudbu, já vám to ukážu, jak to funguje. Takhle před něj přijdete a začne hrát hudbu. Můžete to teď zkusit vy? Přijde jak trošku, jak kdyby to nechtělo. Opravdu mám takový z toho pocit, že by jako mohlo přes vás. Chcete Ja si to myslím. so mnou komunikovať? Ja sa volám Tatiana. Inšpirovaný tajomstvom materského Reklama! naše následné mlieka vám a vašim deťom. Čo písala? Já mám takový z toho pocit, že by jako mohlo přes vás. Chcete so mnou komunikovať? Ja sa volám Tatiana. Nic se nedělo, ale furt jsme... Tak tam jak to bylo. Co to bylo? Co to je? Nemáte hodiny, které tikají takhle? Máme dvoje, ale minule sa nám jedne zastavili. Od kuchyni sa nám stalo zastavujú hodiny. Vždy v rovnakú hodinu. Jakou? 1 hodina. Môžem sa spýtať, je tu ešte niekto okrem Glorie? 1990. Říká vám tenhle počet něco? 1990. Ja mám 50, maminka mi zomrela, ja som mala 16 rokov, ja som 70, áno, hej. Tak to budú sestry. OK. Sedí to? Moja mamina zomrela vtedy, 1990. ale ja som 74 a keď som mala 16 rokov, mi zomrela mama, akurát 1990. Tak můžete zkusit třeba mluvit vy k ní, jestli je tady s náma. Maminka, si tu ty? Ak áno, môžeš odpovedať? Stačí, když se dostanete nějakého toho přístroje, co tady máme.
Teď zase něco ťuká právě. Toto neboli hodiny, to neboli hodiny. Toto väčšinou aj spáli. Že je tu špatná energie. Ja, To říká. Je, lebo je tu niekto. Oni to doslova povedali ty duchovia, že tam je nějaká zlá energia. Tak to budou asi oni. A zo špatnou energiou. Bavíme se teď pozitivní duší, anebo z negativní. Že ta pozitivní, když tak nám říct, kdo tady je a proč tady jsou. Já počujem hodiny. Bodky to jde. Niečo tu cítim, ale neviem čo. Aroma. Parfém, neviem. A tu toto bucha aj s dverami. Chcete tam, když tak vždycky na to místo udržet ten přístroj. Jo, trošku to probliklo, malinko, ale Hej, prebliklo to trošku. Tam strašná aroma parfému, alebo teď mám vzít přístroj sem. Já Můžeš a něco, lebo aj tu toto je. řekla aplikace, tak se něco tak, přesunout teď tam. nebo, tak já ti nasvítím, chce? Scratch. Ty to řekl škrábnutí a předtím až pokračujeme. Ona, áno, škrábnutie, ona mala tuto škrabance, Ja som mala 4 škrabance. Aha. Na to ten prístroj s Wi-Fi, keď No může taky. Ano, Může bylo to to prebliklo. elektromagnetický pole, Aha, no, takže klidně dobré. to může být to samozřejmě. Ale ja som tam cítila aromu. ja som mala Nesmí to být, když je to stálý, tak je to většinou Ano. elektromagnetický pole a Jo. když je to, tak Vím, co to řekla, ať vypadnem. jo. Něco řekl pokračujte a něco ať ne, ať vypadneme pryč. Tak jsou tam viac duší. Aha, takže jo. Takže to tak vypadalo, že jo. Můžete ještě jednou se toho dotknout, prosím. Vložit do toho svoji energii. Když byli duchovia, to ona prešla, nie? Ta paní. A proto to zabiklo. Děkujeme, přesně tak. Můžeme se Tak, zeptat, to- kdo tu teď právě s námi je? Jestli žena, prosím, teď to problikněte. Šáhněte když tak na to, jestli jste žena. No jasný. Že rád Rád hraje hry. hry. Jako hraje. A já rád hrám hry, tak to budeme dva. Že nechce používat ty přístroje. Žil jste někdy? Pokud ano, rozsvíte to, prosím. Jestli jste někdy Tak když byl duch, tak určitě musel žít. byli naživu. Takže nebyli jste nikdy naživu? Pokud jste nikdy nežili, můžete to teď probliknout. Ať si sedneme. Dobře, já si sednu asi teda, to jestli vstanu. jste tady. Z jakého má holčička? Áno, Melka. malú dcerku. Áno, má. 10-ročnú. Malá zaspinkala sa, zobudila s veľkým plačom a s krikom. Ja som sa tiež na to akože zobudila. Hovorí, Zlatko, čo sa deje? Maminka, ja som videla nejakú tetu v bielom. Uja, stali nado mnou a pozerali na mňa. No a ona proste strašný pláč a proste ja som ho nevedela utišiť, tak som si ju potom zobrala k nám do spálne a aj najstarší syn tam spal s ňou. Mali strach spať tej detskej, tak sme všetci spali spálne. Ona spinkala tu, ona jak spala, tak vlastne spadala vlastne, že niekto stál tu nad ňou, hej. A ona sa strašne vtedy zlakla, plakala. Je po tom incidente vlastne, čo sa odohral. Cerka mala tento rok v máji, prvé sväté príjmanie, takže som sem dala jej sviečku. Hneď, jak sa to stalo, ten incident, tak vlastne odtedy je tu táto sviečka a odtedy to sem vlastne do tej izby asi nejde. Mám tu aj kríž za vami, mám To nepomáhalo. To sa nám vysmievalo. Hej. No ešte Jak aj to. jako vysmívalo? O to som počul. Tu je jeden kríž a tam je druhý kríž v sekretári a keď sme sa s ňou my rozprávali, tak si to srandu z toho robilo, z toho kríža vlastne. To není moc dobrý. Zajímáte se nebo zaměřujete se na tu malou holčičku? Pokud ano, můžete probliknout tam na přístroj, šáhnout na něj jako silent. Ticho. Ticho, ať jsme ticho. Takže to vypadá, jako kdybyste nechtěli komunikovat. Nechcete s náma komunikovat teda, tím chcete říct. My můžeme být chvíli sticha, jestli vám jdou třeba nějaký zvuky nebo něco takového, můžete pro nás zkusit třeba zaťukat, budeme chvíli sticha a budeme poslouchat. Já počujem prostě hodiny, nič jiné. Nic. Môžem sa spýtať, otvárali ste a zatvárali ste nám dvere? Aj na vec. Aj, Čarodějnice, byla čarodějnice. a kto bol čarodejnica? Ten, kdo tu s námi asi komunikuje právě. Je. Že jsme se ptali, jestli byla no, někdy žila a tak.
Míč. Neděje se vám něco s míčem? Áno, si mal loptičku a koľkokrát sme hľadali jednu loptičku a nevedeli si ju nájsť a zrazu sa objavila loptička. No. Aha. Kde máme psa, ten šteká stále na jedno miesto alebo chodí Len do rohov. stále do rohu aj v kuchyni, proste všade on jak je. No, a to sa tak hovorí, že zvieratá vidia akože duchov. Pravý stôl, tak tuto do tohoto rohu. A tuto, väčšinou tuto. Pes tam ide, pozerá na jedno miesto a strašne šteká a jak zúri. Sa mi stalo to, že oni boli v práci, ja som ležala v spálni, ja som si všetko poupratovala, ten psík akože však ležal na konci mojej postele. Zrazu z ničoho nič skočil na mňa, najprv sa mi vepchal medzi nohy a pozeral dopredu a strašne zúril, štekal normálne. Zrazu sa dal na pravú stranu, skoro mi rebra pretlačil a tak ma bránil, ale ja som nikoho nevidela, on strašne štekal. Máte rádi míčky, schováváte míčky tady pejskovi, můžete se dotknout toho přístroje. A ještě můžu zapnout třeba táhle do chodby, tady ten přístroj něco předtím. Tím taky nám můžete ukázat, že jste tady. A No, už jde. děkujeme. Klidně můžeme komunikovat přes něj. Ja by som sa normálne tak zlákol z toho. Neviem, ako to oni mohli dať, ale ok. Vám to jde přes něj nejlíp. Můžeme si potvrdit, je tady s náma nějaká paní, co dřív byla čarodejnice. Schováváte míčky tady pejskovi. Ok ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa. A zatiaľ čaute. Nezabudnite ešte like, odber a zvonček a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.